Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa. Mám pro vás další příjmačkový tip a tentokrát je to pro pátou, sedmou i devátou třídu. Hlavně teda pro, ty, pro tu pátou, sedmou, ale devátáci bacha jako něco tam taky určitě, jako na, tam určitě narazíte taky. V různých obměnách a řekl bych, že to je jako číslo jedna, chyták, jo? chyták číslo jedna nebo, nebo řekněme problém číslo jedna, který je snad snad jsem neviděl přijímačky, ve kterých by nebyl, jo, a to je to, že se bavíme, že je něčeho o nějakou část, víc o třetinu, víc o čtvrtinu, míň a tak dále, jo, tak budeme si o tom jako dneska povídat a, a chci, abyste v tom měli jednou provždy jasno, jo, tak. Vysvětlím to na následujícím příkladu a pak si, budeme, pak si dáme nějaké další příkladky. Jo. Tak, hele, tady mám prostě nějaký graf, typicky to tam bývá prostě zadaný třeba v grafu, jo, že tady je nějaká, nevím co, to může být zoologická zahrada nebo muzeum, že jo, a tady je prostě, jsou nějaké návštěvy třeba, jo, počet návštěv, nebo počet návštěv školních, jako expedit, nebo jak exkurzí v nějakém muzeu, jo, v jednotlivých měsících, jo. A teď jsou tam prostě ty otázky typu ve kterém měsíci byla uh, návštěvnost o čtvrtinu větší než v předchozím měsíci, nebo o třetinu menší než v následující měsíci, nebo uh, o čtvrtinu nebo o, o polovinu větší než v předchozím měsíci a tak dále, bla, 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 jo. Tyhle ty otázky tam jsou. Tak a Hrozně často vidím děcka dělat jako jednu zásadní chybu a to je, že tu, tu část vlastně dělají jako z blbýho základu. Jo? Takže co tím myslím? Položím teďko otázku. Takže a schválně zkuste si sami na to odpovědět. Jo? Takže ve kterém měsíci byla návštěvnost o třetinu menší než v následujícím měsíci? Jo? OK. Tak. jo. Takže o třetinu menší než v následující měsíci. Jo. Tak ta odpověď je, že je únor, samozřejmě. Jo. Ta odpověď je únor. Proč je to v únoru? No, protože v únoru to bylo o 40 méně než v březnu. Že jo. A což je? A těch 40 je třetina z toho března. Jo. A celý vtip je v tomhle tomu. Já když se ptám, ve kterém měsíci je o třetinu menší návštěvnost než v následujícím měsíci, než v následujícím měsíci, jo, tak ta třetina se musí dělat vždycky z toho měsíce nebo z toho čísla, o kterým mluvím to než, jo, než v následujícím měsíci. Takže když se ptám, o kolik nebo o jakou část je v únoru méně než v březnu, jo, tak ten rozdíl je 40 a já se, já se musím dívat na to ten rozdíl 40 mezi 80 a 120, jakou část to tvoří z toho března. Jo? A lidi to hrozně často dělají z toho měsíce, na který se ptám, jo? Z, toho, z toho února. Ale my, vy to musíte dělat z toho než. Jo? <laughs> to hrozně jako blbě, blbě, popisuje. Jo? A tak snad mi rozumíte. Jo? Takže, a, hele, jo? třeba v v únoru mám 80 v lednu mám tady to bude jako krásný příklad v lednu mám 60 jo? tak ten rozdíl je 20 že jo ten rozdíl je 20 jo? v únoru mám o 20 víc než v lednu a v lednu mám o 20 méně než v únoru a když se ptám nebo když bych o tom mluvil tak bych řekl hele v únoru bylo o třetinu víc než v lednu proč o třetinu víc než v lednu no protože Těch 20 je třetina z toho ledna, že jo? A já to vztahuju k tomu lednu. O třetinu víc než v lednu. Tak k, čeho, k čemu asi by se ta třetina měla stahovat? No k tomu lednu, že jo? K tomu než v lednu, než, jo? Zatímco v lednu bylo o čtvrtinu méně než v únoru. Jo? Což je vlastně jako hrozně divný, že na jednu stv... Proč? Protože ta dvacka, je čtvrtina z toho února, že jo? Čtvrtina z 80. Jo. Takže v lednu já mám o čtvrtinu méně než v únoru, ale v únoru mám o třetinu víc než v lednu, jo. A, a, a dost často to lidi jako mate. No, protože ten rozdíl je pořád stejný, jo. Ale jednou ho vztahuju, se ptám, jakou část to tvoří z toho ledna, a po druhé se ptám, jakou část to tvoří z toho února. A vždycky je to tak, že se ptáte na to, nebo tu část, nebo takhle, ten měsíc třeba, nebo to číslo, ze kterého děláte tu část, je to, který je za tím slovíčkem než. Jo? Tak, jo? Takže, schválně si zkuste, že jo, v dubnu, v dubnu bylo, a vztahněte to k březnu třeba, jo? zkuste si to vztahnout k březnu. Takže v dubnu bylo o kolik? o 30 méně než v březnu a 30, že jo, tvoří jakou část toho března? No to je čtvrtina, že jo. To znamená, že v dubnu bylo o čtvrtinu méně než v březnu, ale kdybych se ptal na březen, tak v březnu bylo o třetinu více než v dubnu, jo. Protože ten rozdíl je tady zase teď z 30, že jo, a z toho dubna je to třetina, ale z toho března ten rozdíl 30 je čtvrtina. Jo. To samé tam může být něco ve smyslu... Uh, jo. Byli tam nějaký kluci, kteří si vydělávali nějaký peníze. Jo? A jeden si vydělal 24 tisíc, třeba řekněme, že to byl nějaký jarda, jo? a Pepa si vydělal 27 tisíc. A teď konc tam bylo, takový, to, takový ty otázky, jak to znáte, ne? Ano, ne, rozhodněte, zda je to pravda. jo? Tak, a bylo tam, nebo nevím, jestli to tam bylo, ale něco v tomhle smyslu samozřejmě, jo. Pepa si vydělal o osminu, o osminu víc než Jarda. Jo, je to pravda? Nebo Pepa si vydělal o devítinu víc než Jarda. Jo, tak, dáme to Pepa si vydělal o devítinu víc než Jarda. Jo, je to pravda, nebo není? Jo? A teď lidi si řeknou, no tak jasně ne, tak devítina z 27 tisíc jsou 3 tisíce a on si vydělal o 3 tisíce víc, jo, takže je to pravda. Ne. Když se, když se ptám, o kolik si vydělal, o jakou část si viděla Pepa víc než Jarda, musím to vztahovat k tomu Jardovi. Čili ty rozdíly, ten rozdíl je 3 tisíce, že jo? jo? A já to vztahu k tomu Jardovi. Čili Tři tisíce jsou co? Tři tisíce jsou osmina z 24 tisíc. Takže Pepa si vydělal o osminu víc než Jarda. Než Jarda. Ty tři tisíce, ptám se, jakou část to tvoří z toho Jardy. Jo? Jarda si vydělal o jakou část méně než Pepa. Ptám se, musím se ptát, hle, těhleci tři tisíce, jakou část to tvoří než Pepa. To znamená z Pepy z 27 tisíc. Tak to je devítina, ne? 27 děleno 9, nebo děleno 3 je 9, devítina, jo? Tak, čili Jarda má o devítinu méně než Pepa, ale Pepa má o osminu více než Jarda, jo? Vypadá to jako divně, ale je to tak prostě, jo? Protože po každý tu část vztahujete k jinému tomu základu, jo? Tak bacha na to, bacha na to, je to tam skoro vždycky, skoro vždycky, úplně vždycky. <laughs> tak jo. Přátelé moji milí, Uh, už, už je na čase, abych vám, abych vám je na čase, abych vám jako přál, abyste, aby, abyste to zvládli a drželi, držel vám palce a tak dále. Jo? Pořád ještě není, není pozdě jako se do toho pořádně pustit. Pokud byste se potřebovali na ty přijímačky jako připravit úplně od A až do Z, tak uh na, uh, na, můj kurz. Mám na stránkách kurz přímo určený k přijímačkám. Dám ho i do popisku pod videjko, jak se na něj můžete podívat. Jo? Uh, myslím, že ještě jako záleží na tom, kdy se na to díváte, jo? ale pokud máte ještě jeden do příjmaček, tak si myslím, že úplně v pohodě si to ještě stihnete projet. Uh, nebo si aspoň vyzubat nějaký kapitolky, který, který víte, že vám dělají potíže. No, každopádně držím palečky a uvidíme se u další videjka. Mějte se krásně, čau!